Potím po Dexana. Že to není všechno. Nebojte. Jsi náš megaloman. To by nebyla Emka. To by nebyl Standa.
Malej Kuba jistá. Nikam nechoďte. On není všechno. Si myslím. Co? Tamhle někdo jde? Nebo už jde? Že už jde? No, už jde. Jedna jiskra spadla z nebe. Tak je to asi však. Bylo to boží. Až na ten dres dobrý.